Chtěla bych vás pozvat na jarní náborové závody Bohemians. Letos se bohužel nemůže uskutečnit na Vltavě, ale můžeme si je dát online díky aplikaci Row for Fun. Tak se radši podívejte a přihlašte se. Já jsem tam vždycky hrozně ráda závodila, kvůli tomu, že se tam vyhrávaly skvělé ceny, což se určitě bude dít i teď.